Hokejbalovou neděli měla na programu 18. listopadu litoměřická Killers Arena. A tým, B tým i dorostenci však bohužel body nezískali a svým fanouškům tak připravili jen zklamání. Jako první se představil domácí Dorost. Od 10 hodin zahajoval hokejbalový maraton s dorostem SK Ďáblové Praha. Domácí vstoupili do zápasu velmi dobře a první třetinu vyhráli 2-0, jenže ve druhé třetině hosté z Prahy vstřelili 7 branek a zápas tak rozhodli. Ukazatel branek se nakonec zastavil na skóre 4-9. Druhý na pořadí dne byl zápas B týmu, který spíše sbírá zkušenosti, než aby hrál o body. HBC Seattle Bulldogs Bílina jsou v tabulce druzí a od začátku nedali B týmu šanci. O čestný úspěch se tak aspoň postarali Gači a Razajský. Zápas skončil 2-6 pro hosty. Vrcholem dne pak mělo být utkání druhé národní hokejbalové ligy. Domácí A tým hostil od 14 hodin HBC Rondo Teplice. Hosté přijeli do Litoměřic na pozici lídra tabulky a své postavení tu také potvrdili. Killers šli sice zásluhou Kvapila a Falise do dvoubrankového vedení, ale to bylo z jejich strany vše. Teplice 3 zásahy ve druhé třetině zápas otočili a nakonec v poslední části své vedení ještě navýšili na konečných 2-4.